V balení naleznete ochranné temperované sklo, hadřík, vlhčený ubrousek a nálepky na odstranění prachu a nečistot. Nejprve vlhčeným ubrouskem otřeme celou plochu displeje. Následně otřeme hadříkem. Případně nálepkami odstraníme prach a jiné nečistoty. Z ochranného skla odlepíme podložku a přesně si jej nastavíme nad displej telefonu. Až si budeme jistě zarovnání, sklo opatrně na displej položíme. Následně přitlačíme prstem a od sluchátka postupně táhneme prst až k nabíjecímu portu telefonu. Zbylé bubliny jednoduše vytlačíme hadříkem ke stranám telefonu.